Taky máte pocit, že dnešní svět je moc rychlý a hlučný? Naštěstí ještě existují na světě místa, kde je klid a pohoda. Já jsem Tom Bušek, váš realitní makléř. A dneska bych vám jedno místo ukázal. Je to pravá chalupa na samotě u lesa. Jo, a kdybych tam nahoru nedošel, nahoře už čeká kolegyně Helča, tak ta vám mezi tím chalupu ukáže. Krásný dobrý den, já jsem Helena, vaše makléřka, a než Tom přijde, teda jestli vůbec, tak bych vám ráda představila chaloupku na tomto velmi specifickém místě nad obcí Hošťálková, kterou si právě můžete koupit, třeba zrovna vy. Pojďte se mnou na ní podívat. Tato chaloupka byla postavena v roce 1994 s láskou nynějšího majitele a byly použity materiály dřevo a kámen, což do této přírody krásně zapadá a i pobyt vevnitř je tak velice příjemný. Chatě patří i pozemek okolo, a to o ploše více než 10 000 metrů čtverečních. Je zde tedy dostatečný prostor na chov, pěstování a nebo jen tak na relax. Díky horší dostupnosti sem nahoru k chatě však není vhodná pro každého. Je naopak vhodná pro ty z vás, kteří v dnešní hektické době oceňujete klid a souznění s přírodou. Jelikož to vypadá, že Tom si spletl kopec a je teďka někde tamhle na Lysé hoře nebo na Radhošti, tak se s vámi bohužel loučím sama. Pokud vás zaujala tady ta nabídka a cítíte, že je to něco, co byste chtěli vlastnit, tak mi zavolejte a ráda se s vámi tady potkám na prohlídce.